Dobré dopoledne, mé jméno je Linda Jancová a ráda bych vás uvítala na našem dnešním online workshopu, který jsme ve stručnosti nazvali Přidejme citace a budeme se na něm zaobírat právě přidáváním citací a referencí na českou Wikipedii. Dnešní akci jsme připravili vlastně ve trojici institucí ve spolku Wikimedia Česká republika v Národní knihovně České republiky a v Pražské organizaci Svazu knihovníků a informačních pracovníků. A dnešním workshopem nás provede Pavel Bednařík, což je hlavní lektor spolku Wikimedia Česká republika. A za spolek je přítomna i Lucie Schubert, takže ta se možná také určitým způsobem zapojí. A dnešní akce bude tedy probíhat tak, že protože je to workshop, tak podstatnou součástí bude praktická část, ale abychom věděli, co a jak máme v té praktické části dělat, tak nejprve musíme tedy se zjistit trošku teorie a té se budeme věnovat přibližně 40 minut a součástí bude i praktická demonstrace toho, jak se tedy přidávají citace a reference na Wikipedii a pak si to všichni budeme moci samostatně vyzkoušet. Pokud budete mít v průběhu té úvodní části jakékoliv dotazy, tak je prosím posílejte do chatu a Pavlovi je potom položím po skončení té úvodní části a také vás poprosím, abyste v té úvodní části měli vypnuté mikrofony a pokud možno i kamery a potom v té praktické části tam už samozřejmě můžeme pracovat klidně i s těmi mikrofony, případně kamerami. Dnešní akci budeme nahrávat a nahrávku potom zpřístupníme na YouTubeovém kanálu Skip a k dispozici samozřejmě bude i prezentace. Tak to jsou asi ty hlavní věci, které jsem vám potřebovala v tuto chvíli sdělit. Myslím si, že asi o iniciativě One Lib, One Ref, v rámci které se náš dnešní workshop koná, více řekne Pavel, takže o té se už příliš šířit nebudu. A místo toho rovnou Pavlovi předám slovo. Pavle, je to tvoje. Dobře, děkuju. Dobrý den, dobré dopoledne. Já zároveň využiju toho, že teda byla přivítána a přizvána moje kolegyně Lucie Schubert, tak se zeptám, jestli by třeba jako manažerka našich vzdělávacích aktivit třeba na úvod chtěla vás přivítat a říct pár slov. Pokud ne, tak... Když jsi mě takhle vyzval, tak bych to vyzval asi jsem určitě měla. Já to nebudu protahovat, protože Pavel vám všechno důležité řekne, ale... Za prvé děkuji moc, že jste se připojili, že jste se chopili tady téhle nabídky a my jsme součástí celosvětové výzvy One Lib, One Ref, kterou vlastně dělá řada těch poboček po světě, takže to není jenom nějaká aktivita na české Wikipedii, ale je to taková celosvětová snaha, která běží vždycky dvakrát do roka a my bychom byli velmi rádi, kdybychom za Českou republiku se začali trochu lépe profilovat. Samozřejmě nejsme obrovská komunita, naše Wikipedie není úplně jako jedna z těch největších, zároveň není úplně nejmenší, je docela signifikantně velká na počet obyvatel a na tu jazykovou skupinu, ve které se pohybujeme. Takže opravdu každá citace se počítá a tam si myslím, že to vlastně začíná a končí. A jinak my samozřejmě nabízíme během roku řadu aktivit, řadu vzdělávání a nějakých jako nabídek na spolupráci s knihovnami. Takže pokud vás to třeba jenom trochu zaujme, ještě jste se s náma nesetkali, tak budeme rádi, když s námi do budoucna zůstanete v kontaktu a budeme hledat další možnosti, jak bychom mohli vy jako knihovny nebo instituce a my jako Wikimedia spolupracovat. Takže tak asi. No. Super. Děkuju. Díky moc. Já už teď přejdu teda k našemu programu dnešnímu a spouštím rovnou prezentaci, abyste ji viděli, jak už říkala Linda, tak prezentace bude k dispozici potom také na Wikimedia Commons, to znamená dostanete na ní odkaz, takže když vám něco uteče, vůbec si nemusíte s tím lámat hlavu. Tak doufám, že všichni prezentaci vidí. My jsme
Já, jelikož budu prezentaci procházet, tak když tak klidně si zapněte mikrofon, kdyby byl jakýkoliv problém, nebo jste se ztratili, nebo při přepínání na jiné okno, třeba já jsem zapomněl přepnout sdílení, tak prosím, když tak mi dejte vědět. Tak, my jsme se bavili vlastně s kolegy ve Wikimedia Česká republika o tom, jak vlastně tu druhou letošní výzvu, protože ta výzva One Lip One Ref vlastně probíhá dvakrát ročně, na přelomu ledna a února a potom na přelomu května a června, tak jsme přemýšleli, jak ji pojmout, jak vlastně k ní přistoupit, protože na rozdíl od některých jiných zemí u nás ten zájem je poměrně nebo byl poměrně malý a jsme proto rádi, že jsme dospěli do fáze spolupráce tří organizací, institucí, které vlastně vás sem sezvali a přivedli a že můžeme One Lip One Ref jaksi posunout do dalšího, do další roviny, do nové polohy, do nové roviny a přidat reference, které jsou vlastně základním principem tady této výzvy. One Lip je jeden knihovník a One Ref je jedna reference a vlastně základní ideou je, že by každý z vás, knihovníků, protože já se mezi knihovníky nepočítám, tak každý z vás měl přidat jednu referenci nebo alespoň jednu referenci k článku na Wikipedii, kde ta reference buď chybí, anebo kde vy máte jistotu, že víte, kde ty zdroje, potřebné zdroje hledat a zhánět. A ta výzva samozřejmě spoléhá na to, že knihovníci, knihovny jsou strážci znalostí a vědomostí a tím pádem vlastně mají k ním nejbližší přístup a nejjednodušší přístup. Ta výzva v tom letošním roce, tady vidíte ještě takové hezké logo, ikonku sovičky, strážkyně moudrosti s myší a knihou. Je to hezká ikona, tak jsem si říkal, že vám ji tady promítnu. Pro zpestření. Ta letošní výzva probíhá od 15. nebo aktuální výzva probíhá od 15. května, to znamená od minulého týdne do 6. pardon, do 5. června. Takže pokud byste se chtěli zapojit i mimo ten dnešní seminář, tak určitě budeme rádi. To, co nám přijde vlastně důležité a smysluplné, je si najít takovou tu jednoduchou rutinu. Ta jednoduchá rutina spočívá v tom jako základním způsobu, jak se zapojit do výzvy One Lip One Ref, a to je uvést hashtag One Lip One Ref. To znamená hashtag, klasicky značka hashtagu a One Lip One Ref zkrátka do zhrnutí editace. A jakmile tady tu rutinu se už naučíte nebo si na ní zvyknete a pamatujete si, že teďka 3 týdny vlastně můžete ty reference přidávat a zapojovat se do té výzvy, do té soutěže, tak už se vám to zautomatizuje a nebudete s tím mít potom problém. Tak, já tady promítám, doufám, že se to přepnulo, promítám tady program toho dnešního semináře. My bychom začali, jak říkala Linda, s takovým, řekněme, teoretickým úvodem. Já nevím, jestli slovo teorie je úplně nejvhodnější pro tuto část, ale řekneme vám ještě něco k té samotné výzvě, ukážeme vám, jakým způsobem si vybírat témata, jakým způsobem si připravovat zdroje a pak si ukážeme názorně, jak reference přidávat. Já věřím, že někteří z vás už s tím třeba zkušenosti mají z minulosti, ale také věřím, že pokud jste to třeba nějakou chvíli nedělali, tak si to rádi připomenete, anebo zjistíte vlastně, jaké všechny možnosti jsou, pokud jste třeba vyzkoušeli jenom jednu z nich a nepřidávali reference třeba z jiných zdrojů, nebo vlastně nemáte tu praxi vyzkoušenou a nemáte ji zaběhlou. Potom od zhruba 9.40 do 10.10 půl hodinky věnujeme samotnému vkládání citací. Tady v tomto mezidobí nebo v tomto čase našeho semináře se vůbec nezdráhejte si kdykoliv zapnout mikrofon, zeptat se nebo říct, že třeba máte s něčím problémy, že se stalo něco neočekávaného, nebo můžeme si potom i samozřejmě říct, jako pokud máte nebo pokud nevíte a nemáte vhodné zdroje nebo váháte, zda je přidat a kam je přidávat, tak tohle je přesně ta doba, kdy bychom měli každý individuálně ty vlastní reference, vlastní citace přidávat. A závěrečná část by byla věnována vašim případným dotazům a také zhodnocení té dnešní akce, toho semináře, abychom věděli,
jak to třeba připravit lépe, zajímavěji na příští vydání, to znamená potom na leden roku 2025. Tak, jenom připomínám, že kdybyste hledali jakékoliv informace k výzvě One Limp One Ref, to znamená jako ten základ toho, co dneska budeme probírat na Přidejme citaci na tomto workshopu, tak to najdete na onelimponeref.wikimedia.cz. Tam jsou všechny potřebné informace také o tom, jak se soutěží, je tam také informace o tom, jaké hashtagy máte přidávat, protože my tu soutěž vlastně pořádáme na dvou úrovních. Jedna úroveň je, řekněme, globální, a to je výzva, ve které přidáváme hashtag One Limp One Ref, a ta druhá výzva je vlastně výzva středoevropského regionu, to znamená, tam se přidává citace ještě One Limp One Ref CEE neboli CEE velkými písmeny. Pokud zapomenete tu druhou variantu, tu složitější, tak se samozřejmě zásadního neděje, ale budeme rádi, když na to budete myslet a případně se na stránky onelimponeref.wikimedia.cz třeba podíváte a prozkoumáte, co by vás tam tak mohlo zajímat a zaujmout. Já zároveň v průběhu toho přidávání vložím, no předtím, než začneme přidávat reference, tak vložím odkaz na samotný návod, jak reference vkládat. Ono je to trošku složitější, ale myslím si, že když vám to ukážu v celém tom postupu, takže to nebude tak náročné. Ale důležité je, že vlastně máme zpracovány návody ke všem jednotlivým úkonům a aktivitám při editování Wikipedie, a tím pádem vlastně se můžete k tomu vždycky vrátit a vždycky se na tento konkrétní návod k referencím odkázat. Tak ještě jednou připomenutí, tedy One Lip, One Ref, jeden knihovník, jedna reference. Samozřejmě věříme a doufáme, že těch referencí budete ochotni přidat třeba více, pokud pracujete s nějakým jedním zdrojem nebo se věnujete nějakému konkrétnímu tématu nebo vás něco aktuálně zaujalo, takže budete schopni jaksi ten zdroj, ty zdroje vytěžit více než tím, že přidáte jenom jednu citaci, ale je to samozřejmě na vás a budeme rádi za jakýkoliv váš přínos tady k této letošní výzvě. Co se týká referencí, tak jenom nějaký základní vhled do toho, vlastně, o čem se bavíme. My nejčastěji používáme termín reference a to slovo reference je často součástí, no většinou je součástí těch závěrečných kapitol jakéhokoliv článku na Wikipedii. Najdete tam samostatnou sekci odkazy většinou, v té sekci odkazy jsou reference, externí odkazy a případně také literatura, případně někdy se setkáte i s poznámkami. Je důležité si asi na úvod říct, jaký je v tom rozdíl a také, abyste pochopili vlastně vztah mezi těmi jednotlivými slovy, které se používají, protože setkáváme se i na našich kurzech, že to bývá někdy trošku matoucí, protože jednou se používá slovo reference, po druhé se používá slovo citace, po třetí se používá slovo zdroj. Tak jenom abyste věděli, že vlastně se mluví o tom též. Reference je vlastně zdroj, který citujeme, který uvádíme v tom daném článku. A jak je tady uvedeno v tom slajdu, tak je to vlastně základní podmínka významnosti toho kterého článku. Pokud článek na Wikipedii nemá dva nezávislé věrohodné zdroje, to je ta zkratka 2NNVZ, najdete právě tady na tomto odkazu, když si ho zadáte do vyhledávání na Wikipedii wp.2NNVZ, tak najdete přesnou definici, přesnou informaci o tom vlastně, co ta významnost znamená a vlastně jaké zdroje jsou akceptovány, jaké zdroje jsou potřebné. Tak pokud ten článek nemá tady tyto dva nezávislé, netriviální a věrohodné zdroje, tak v ten moment by vlastně neměl být na Wikipedii vůbec. V praxi to znamená, že řada těch článků tyto zdroje nemá a přesto na Wikipedii jsou. V takovém případě jsou ty články většinou označeny tím, že je potřeba je doplnit, je potřeba je ozdrojovat, a přesně tohle je ten úkol, který nás dneska čeká, anebo nás čeká teda, nás wikipedisty, kteří pravidelně přispívají na Wikipedii, čeká průběžně, nebo děláme ho průběžně. Vy si to vyzkoušíte dnes a budeme rádi, když v tom budete třeba pokračovat i nadále.
Ty reference neboli zdroje, které v článku používáme, nejsou pouze odkazy k dalšímu studiu. Jo? Jsou to přímo zdroje informací, odkud čerpáme to, co v tom článku je uvedeno, co je tam zmíněno. To znamená, je tam přímý vztah k tomu, co se v tom článku dočteme, k tomu samotnému zdroji. Jo? Není to pouze odkaz k dalšímu studiu. Tady k tomuto slouží potom ta druhá část té závěrečné sekce, a to jsou externí odkazy. Externí odkazy vlastně nás vedou na většinou tedy webové stránky nebo další zdroje ke studiu, ale necitujeme přímo z nich v tom samotném článku. Neodkazujeme se k ním přímo v samotném článku. Ta reference tu poznáme jednoduše tak, že je uvedena čísílkem, když pokud jste psali jakoukoliv závěrečnou práci, akademickou práci, tak víte, že se vlastně uvádí poznámky pod čarou nebo poznámky na konci toho samotného dokumentu a je to vlastně podobný princip, malinké čísílko s horním indexem uvedené v tom článku je vlastně tou samotnou referencí a tam, kde je uvedeno, tak tam ta informace by měla pocházet z toho daného zdroje uvedeného. Ideální stav ve chvíli, kdy píšeme článek nebo upravujeme článek, rozšiřujeme článek a doplňujeme tam informace, je, že žádná z těch informací není neozdrojována. Samotná praxe je taková, že určitě nemusíme jako každou jednotlivou informaci o daném člověku nebo fenoménu nebo obci nebo nějakém přírodním úkazu nebo knize uvádět samostatnou referencí. To bychom těch referencí tam měli stovky, tisíce, miliony a to úplně není potřeba. Důležité je zmínit prostě, že třeba daná pasáž nebo daný odstavec nebo daná část má nějaký konkrétní zdroj a je to z toho vlastně pochopitelné, když dáte to čísilko úplně nakonec toho odstavce nebo té kapitoly, té části. Jak už jsem zmiňoval, tak jedním z velkých problémů je, že řada článků nemá jedinou referenci. Většinu z nich správcové patroláři kontrolují a některé z nich, pokud nejsou dozdrojovány zpětně, tak potom mažou. Jak si ale určitě všimnete, tak řada článků na Wikipedii prostě ten zdroj nemá a ani smazány nebyly. A proto, aby Wikipedie zůstávala relevantním zdrojem informací nebo ta její relevance se zvyšovala, tak je velmi důležité, aby právě ty reference tam, kde chybí, byly doplňovány. Vy se můžete potom setkat v tom samotném článku s takovou šablonkou nahoře, kde je napsáno neuvěřeno, nebo tento článek je potřeba ozdrojovat, je potřeba doplnit reference. Pokud editujete v kódu, nebo pokud se vyznáte v editaci v kódu, tak tam uvidíte tady tuto šablonu neuvěřeno, komentář a do toho komentáře vlastně dopíšete, co je na tom článku špatně, nebo jako co je potřeba ověřit. Případně tam najdete šablonu, doplňte zdroj. To znamená, jakmile tam vložíte šablonu, my si potom ukážeme konkrétní příklad, jak to vypadá, tak to je přesně ta informace, to je přesně ta výzva, kdy byste měli zbystřit, nebo kdybychom měli zbystřit a vlastně měli bychom tam ty reference doplnit, pokud je máme, pokud máme ty uvedené zdroje, nebo jsme schopni je jednoduše najít. Já možná jenom udělám takovou jako lehkou odbočku, protože si myslím, že zrovna tady tato aktivita, to znamená vkládání referencí, je velmi vhodná pro jakékoliv aktivizační programy pro školy, pro studenty nebo třeba pro vaše kolegy, knihovníky, případně pro veřejnost, takže budeme rádi, když třeba zvážíte zapojení právě tady tohoto úkolu jako doplnění nějaké konkrétní reference z daného zdroje, to znamená, může to být kniha, může to být časopis, může to být online zdroj, tak když to zařadíte třeba i do nějakých vašich veřejných programů, veřejných aktivit a zapojíte do přidávání referencí i třeba vaše návštěvníky vašich knihoven nebo vašich institucí. Výzva One Lip, One Ref, jak už bylo řečeno, vlastně vznikla právě z toho důvodu, že u řady článků je potřeba reference doplnit a i z toho důvodu se tady dneska teda scházíme. Tak, já přijdu dál, ať se u toho úplně nezastavíme. Nezasekneme hledání zdrojů. To je velmi důležitá otázka, ale věřím, že právě vy jako zástupci knihoven nebo institucí vzdělávacích v tomto nemáte zas tak velký problém, jako třeba studenti na středních školách.
Hledání zdrojů je někdy velmi složité, je to detektivní práce, ale často ty zdroje jsou jako úplně jednoduše dostupné na jedno až dvě kliknutí na internetu a jenom je nikdo nedoplnil do toho samotného článku. Takže my si vyzkoušíme různé varianty doplňování zdrojů nebo dohledání zdrojů a vy si pak můžete vybrat, která z nich vám vyhovuje. Pravděpodobně počítám, že asi nemáte kolem sebe připraveny knihy a publikace, takže předpokládám, že bude převážně o zdroje online, ale budeme rádi samozřejmě, pokud doplníte jak zdroje tištěné. Tak, jaké zdroje lze použít? Použít můžeme pochopitelně tištěné zdroje, to znamená knihy, časopisy, noviny, sborníky, veškeré tištěné materiály, kroniky, samozřejmě prostě řada dalších tištěných materiálů, které běžně máte k dispozici v knihovnách nebo i doma. Co určitě nedoporučujeme, je citovat třeba nebo odkazovat na slovníky. To už je velmi jako krajní nebo problematická varianta, protože, jak možná víte, tak existuje samostatný projekt nadace Wikimedia Wikislovník. Tam je vhodné a smysluplné tedy rozšiřovat informace slovníkového typu. Tady se bavíme o informacích encyklopedického typu a tím pádem úplně slovníky nejsou jako ten nejvěrohodnější a nejlepší zdroj. Stejně tak doporučujeme se potom podívat na to pravidlo nezávislého zdroje a věrohodného zdroje, protože například bulvární časopisy úplně nejsou ten ideální zdroj informací, ačkoliv o nějakých třeba známých osobnostech, celebritách třeba nenajdeme úplně vždy seriózní informace v seriózních tištěných médiích. Druhá možnost jsou média elektronická, to znamená jakékoliv webové portály, žurnály, monografie, mohou to být klidně diplomové práce, pokud jsou zveřejněny online, mohou to být jakékoliv elektronické zdroje dohledatelné na internetu. Jediné, co doporučujeme, je neodkazovat na zdroje, které jsou za platební bránou, to znamená neodkazujeme prosím na články, které nejsou jednoduše rozkliknutelné a není možné tam tu informaci dohledat přímo, aniž by člověk musel platit nějakou částku nebo se někde jaksi registrovat. Z toho důvodu, že Wikipedia by měla nabízet pokud možno svobodné informace a vlastně informace, které vyžadují nějakou platbu, tak už příliš svobodné nejsou. Třetí možností, takovou nejčastější, je, že použijete informace z článku na Wikipedii v jiném jazyce, nejčastěji v angličtině, ale můžete samozřejmě čerpat z jakékoliv jiné jazykové verze Wikipedie. V tom případě ale neodkazujeme klasickou referencí, ale napíšeme, vložíme do sekce odkazy tady tuto šablonu překlad a tam napíšeme také přesnou informaci, z jakého jazyka a jaký článek byl využit. Tím pádem otevřeně říkáme, že jsme čerpali z Wikipedie v jiném jazyce a zároveň tedy můžeme vlastně v tom jazyce si otevřít a využít zdroje, odkazy, které jsou v něm, třeba v té angličtině řádově násobně víc odkazů než na české Wikipedii, takže když si ty odkazy otevřete, prokliknete si je a zjistíte, že tedy fungují, někdy se stává, že ten odkaz třeba už je neaktivní, tak v ten moment je můžete samozřejmě použít i u českého článku. Tak, výběr tématu. To je asi nejsložitější část toho našeho dnešního úkolu. Já budu rád, když mi řeknete, jaké téma, jaký článek jste si vybrali k tomu svému vkládání. A samozřejmě budu rád, když mi taky řeknete, že třeba nemáte žádný článek nebo žádné téma vybrané, protože v tom případě bychom vám nějaké téma nabídli, nechci úplně říct, jak ho zadali, ale nabídli, a nebo si můžete samozřejmě vybrat téma velmi jednoduše tak, jak vám ukážu v zápětí, to znamená způsobem, který se může rovnat hodu kostkou. Tak, výběr tématu. Mohou to být články, na které jste nedávno narazili, to znamená četli jste, zjistili jste, že tam nejsou zdroje a tím pádem byste je rádi doplnili. Jsou to články, které jste třeba vytvořili a zároveň víte, že tam máte třeba dva zdroje a můžete doplnit další, anebo tam máte málo zdrojů, anebo jste objevili a máte nějaký další. Pak jsou to články, které jsou neozdrojované, tam si ukážeme, jakým způsobem je můžeme snadno dohledat. Pak můžete využít, jak jsem říkal, hodu kostkou a vybrat si v menu
v levém horním menu na Wikipedii, na úvodní straně, nebo když jste na jakékoliv stránce, tak tam máte samostatný odkaz náhodný článek, takže můžete tak dlouho klikat na náhodný článek, až najdete nějaký, který vám přijde, že by stálo za to doplnit, nebo který vám je blízký. Za chvilinku si ukážeme taky nástroj Citation Hunt, který je vlastně sofistikovanější verzí toho samého, to znamená, vybírá vám články, kde ty zdroje chybí. A nebo naopak můžete postupovat převráceně, a to tak, že třeba máte konkrétní zdroj, máte konkrétní knihu, kterou čtete, nebo jste četli nějaký zajímavý článek v časopise, v novinách a máte ho někde po ruce a víte, že třeba ta informace, kterou jste se tam dozvěděli, chybí v tom daném článku nebo článcích na Wikipedii a ty tam můžete doplnit. Tak, tady vidíte samostatnou sekci, kde najdete tisíce článků, které je potřeba nějakým způsobem ověřit. Může to být tak, že nemají vůbec žádnou referenci, může to být tak, že mají třeba jenom jednu, nebo ty reference nejsou úplně vhodné. My si ukážeme potom nějaké příklady. Tady tuto sekci najdete tak, že do vyhledávacího pole ve Wikipedii na Wikipedii napíšete kategorie dvojtečka údržba dvojtečka články k ověření a vyjede vám vlastně tady tento automaticky generovaný seznam článků, které je potřeba ověřit a tam si můžete vybrat libovolný článek, jako říkám, jsou jich tam tisíce, takže můžete postupovat tímto způsobem. Vybral jsem vám tady náhodný přehled článků. Jak vidíte, tak je to seřazeno podle abecedy. Já jsem vybral jenom písmen ABC a ukážu vám konkrétní příklady, až potom zpětně tady vám ukážu konkrétní příklady a vlastně to, co tam v těch článcích jako chybí nebo je špatně. Jsou tam někdy i ty reference vloženy nevhodně. Jo? Ukážeme si ten správný postup, ale zároveň třeba si můžeme potom ukázat, jakoby, kde jsou ty chyby, kde jsou ty nedostatky, abyste je potom třeba neopakovali při té samotné vaší praxi. Tak, tady jsme se dostali k nástroji Citation Hunt. Já vám ho prakticky teďka úplně ukazovat nebudu. Vidíte tady tu adresu, na které ho najdete a já možná poprosím, jestli by někdo... Máš to v chatu oboje už. Výborně, děkuju. Citation Hunt je nástroj, který nám vlastně umožňuje velmi jednoduše dohledat články, kde je vložena šablona, že chybí zdroj. Tady vidíte konkrétní ukázku. Citation Hunt nám například říká, že v článku o Ostravě jsou nějaké historické údaje, písemná zmínka o Slezsko-Ostravském hradu a tak dále. A vidíte za ním hranatou závorku, ve které je napsáno zdroj s otazníkem. To je šablona, kterou tam vložili právě správcové nebo jiní wikipedisté, kteří mají pocit, že zrovna tohle jsou informace natolik konkrétní, že asi by měly pocházet z nějakého věrohodného zdroje. A tím pádem vy můžete pomoci tím, že tady tuto chybějící informaci doplníte. Stejně tak, když narazíte tady na tuto šablonu zdroj s otazníkem, tak je to, nebo může to být pro vás signál, že je potřeba tam ten zdroj doplnit a pokud víte, kde hledat, tak by to bylo fajn, kdybyste třeba pomalinku tady tato místa neozdrojovaná doplnili. Pokud chcete najít jakékoliv téma, které vám je blízké, může to být móda, může to být literatura, může to být ekologie, může to být psychologie, tak si to téma zadáte do hledaných témat, ono vám to tam potom vyfiltruje nebo jako tím našeptávačem vám to tam vlastně řekne, kolik článků s chybějícími referencemi, s chybějícími zdroji tam najdete a můžete si potom vyhledávat tematicky. Tak, co se týká těch nástrojů, tak já zmíním ještě jeden. My používáme nástroj, který nám ukazuje, kolik bylo přidáno referencí v rámci výzvy OneLib OneRef. Je to nástroj, který se jmenuje Wikimedia Hashtag Search. Je volně dostupný, volně přístupný a můžete ho najít na tom webu hashtags.vmcloud.org a tam můžete vidět v reálném čase, kolik referencí bylo přidáno a kdo ty reference přidával. Já jsem se díval, že zatím od začátku té aktuální výzvy těch referencí tam bylo přidáno něco kolem 30, takže stále ještě je velký prostor pro doplňování a věříme, že do konce výzvy se to číslo významně zvýší a že dnešní seminář k tomu také výrazným způsobem přispěje.
Tak, nejbližší akce jenom teďka zmíním, protože mi přijde důležité uvést, že vlastně tady touto výzvou One Lip One Ref to, ta naše práce a naše aktivity nekončí. Předpokládám, že část z vás je přihlášena na náš webinář Obrázky a autorské právo na příští týden, 28. května. Pro zástupce neziskových organizací pořádáme nejenom tedy v oblasti lidských práv, ale zejména pro ně, pořádáme workshop, který by měl pomoci jak si zviditelnit jejich témata na Wikipedii, a to 5.6. online. 26. června potom pořádáme před prázdninami Editaton lidská práva v Galerii Langhans, takže budeme rádi, pokud vás lidská práva jakéhokoliv druhu zajímají, tak když se k nám připojíte. A pak jsou tady možnosti konzultací nebo dotazů nebo setkávání nad konkrétními problémy práce na Wikipedii na Wikiporadně každé pondělí v 18 hodin, anebo potom v Praze ve čtvrtky ve Wikiklubu, kde naši kolegové vám rádi pomůžou a rádi vás tam přivítají. A zároveň, pokud si plánujete hodně dopředu, tak budeme rádi, když se zapojíte a zúčastníte naší komunitní Wikikonference, která je plánována na sobotu 9. listopadu. Tak si prosím zapište do kalendářů a případně se mrkněte na web wikikonference.cz. Tak, teď bychom přešli do režimu konkrétních příkladů nebo konkrétního příkladu, jak reference přidávat. Snad to stíháme v tom plánovaném časovém rámci, časovém limitu. Já jsem si připravil tady, Linda bude demonstrovat vložení elektronického zdroje, řekli jsme si, aby to bylo pestřejší, a já vám ukážu vložení zdroje tištěného. Takže já si přepnu tady na článek o Františku Pilátovi, kde jsem zjistil, že teda příliš těch referencí není, takže přepínám na kartu konkrétního článku o Františku Pilátovi, snad to všichni vidíte. František Pilát byl jedním z významných českých kameramanů a techniků, který spolupracoval s filmovým studiem ve Zlíně, a já mám doma takovouto monografii o filmových ateliérech, doufám, že to je vidět, filmové ateliéry na Kudlově, které já musím přiblížit, aby se to... Tak, je to trošku rozmlžené, ale zkrátka knihu, která vlastně, kde jsou profily jednotlivých osobností, a já vám na ní se pokusím demonstrovat, jak vlastně přidám konkrétní referenci. Vy můžete v tom článku... Aha, nezdílíme. Tak, takhle, doufám, že teď už to je vidět. Vy můžete tady v tom článku vidět, že reference jsou tady přímo vloženy, to znamená, že to není tak, že by ten článek reference postrádal, ale jsou to reference poněkud chudé, protože vidíte, že je tam tedy odkaz na časopis Radio Amatér, což je v pořádku, ale ten druhý odkaz je odkaz na nějaký zdroj, který se jmenuje Television, zřejmě to je také nějaký časopis z roku 1930, ale vlastně nemáme k němu bližší informace. A já ve chvíli, kdy chci přidat nějakou konkrétní informaci, tak respektive v tomto případě udělám trošku výjimku, že tu informaci nebudu přidávat, protože ta informace už v tom článku je, jenom není ozdrojovaná. Tak já si tedy dám v režimu editovat, pokud jste všichni se registrovali nebo máte účet na Wikipedii, tak prosím, abyste se potom přihlásili. Po přihlášení tedy si kliknete na tlačítko editovat, které je nad názvem článku, tady uprostřed. A ve chvíli, kdy chcete referenci vložit, tak ji vložíte způsobem, že si kliknete na dané místo v tom konkrétním článku, kam tu referenci chcete přidat. V tomto případě je to tady informace o tom, že studoval na brněnské technice elektrotechniku a absolvoval v roce 1932, což je přesně ta informace, kterou jsem si našel také v té samotné publikaci. A nahoře kliknete na tlačítko citace spolu s apostrofem a otevře se vám okno,
ve kterém tedy můžete si vybrat jednu ze tří možností. První možnost je automatické vložení citace podle klasické citační normy. To je nejjednodušší a nejčastější způsob, to znamená vložíte internetový odkaz nebo odkaz na článek na internetu a ten vám automaticky vytvoří tu danou citaci. Druhou možností je přidat citaci ručně, to si ukážeme v zápětí. A třetí možností je použít citaci existující, protože často třeba uvádíme zdroj opakovaně několikrát, takže můžeme vlastně vybrat z už vložených referencí a rovnou tam tu citaci vložit. Jo, teď jsem na to kliknul a chci se vrátit, takže já ji smažu. A znovu dám citace, dám si teďka tlačítko ručně. A tady si musím vybrat, jakou citaci zvolím. Je možnost zvolit citaci základní, tu vidíte tady dole, a to je vlastně pouhé jednoduché textové pole, kam vyplníte všechny údaje, tak jak když vytváříte poznámku pod čarou. Já doporučuji strukturovanější formu vkládání těch ručních referencí, a to je vybrat si jednu z těch čtyřech možností, kniha, časopis, noviny, elektronická monografie nebo časopis na webu. Je to možná trošku matoucí, zejména ty poslední dvě kategorie, elektronická monografie, časopis na webu. Za mě jakoby to rozlišení je asi nejjednodušší v tom, že časopis na webu je informace, která je přímo v textové podobě jaksi dostupná na internetu, zatímco elektronická monografie je, řekněme, nějaké PDF, disertační práce, diplomová práce a podobně, která je vlastně dostupná online, ale není dostupná formou textu, ale dostupná formou jaksi PDF dokumentu. Já si teda v tomto případě vyberu knihu, protože tady ta kniha je velmi, jaksi, nebo má parametry knihy. Napíšu si tam v tomto případě, kdo je editor, protože není tady jakoby jeden jediný autor, a to je Marcel Sladkovský. Napíšu si tam, můžu tam přidat samozřejmě jako větší počet autorů, většinou se uvádí maximálně tři autoři, pokud je jich tam více. Tady vidíte pole s hvězdičkou a to je název, to znamená jedno ze dvou povinných polí je název. A tato publikace se jmenuje F.A. Kudlov. 1936 až 1945. Vydání nebudu psát, nebo můžu napsat vydání první. Vydavatel je Zlín Film Fest. Místo mohu a nemusím napsat. Rok vydání asi je vhodné doplnit. To znamená 2016. Počet stran doplňovat úplně asi nemusíme. V případě, že by to byla elektronická monografie, tak tím druhým povinným údajem je odkaz, URL odkaz vlastně na tu samotnou stránku. Pokud ji tam nevyplníte, tak v ten moment by vám to nemělo umožnit vložit ten samotný odkaz. Referenci teďka v tuto chvíli vložíme v té podobě, jaké jsme ji vyplnili. Nicméně vždycky je možné se k ní jednoduchým způsobem vrátit. Jo? Teďka to můžeme udělat tak, že dáme znovu editovat tady tuto referenci a znovu vyplnit, opravit, jo, doplnit údaje a tak dále. A pokud ji opravovat nechceme a jsme spokojení s tou aktuální verzí, tak si zkontrolujeme, že se nám tady propsala do seznamu referencí a můžeme dát zveřejnit změny. A teď je ta důležitá část, kdy tam musíme napsat reference, to znamená zhrnutí editace, co jsme přímo provedli, nebo jakou úpravu jsme provedli a ten hashtag OneLibOneRef. Tady vidíte, že mě už to tam předvyplňuje samo, protože už jsem vlastně tady tyto reference vkládal. A já ještě tady doplním ten druhý hashtag a to je OneLibOneRef CEE v kuse dohromady. Velkými písmeny, velká malá písmena nějak zásadně se v tom hashtag vyhledávání nepromítají, takže jako pokud napíšete omylem jedno malé, jedno velké, tak to není nějaký zásadní, neměl by to být zásadní problém. A dám zveřejnit změny. Tak a v ten moment je vlastně ta moje editace.
citace, to moje doplnění reference zaznamenáno i v rámci té samotné výzvy. Tady vidíte, že mi to vlastně vytvořilo tu samotnou, ten samotný, jakoby, tu samotnou citaci, referenci jako dle citační normy. A vlastně pokud, ještě jedna důležitá věc asi k tomu, k těm samotným referencím, pokud se setkáte s tím, že tady tu sekci reference nevidíte, anebo ji tam vlastně napíšete tam jako samotný nadpis, který je potřeba napsat manuálně a nepropisují se vám tam ty reference, tak je potřeba udělat ještě jeden důležitý mezikrok, a to, že v režimu editace, já to zkusím znovu, v režimu editace si kliknete na tlačítko vložit, nikoli v citace, ale vložit, otevřete si, rozbalíte si celou nabídku a dole tady vidíte seznam referencí. Ten nám vlastně vygeneruje celý seznam referencí, takže pokud je tam vkládáte a nevidíte je, tak je to možná tím, že tam nemáte ten samotný seznam. Takže kliknete tady na seznam referencí, dáte ho vložit a v ten moment se vám tam vlastně všechny vypíšou. Důležité je to z toho důvodu, že se vám tam vlastně ty reference potom uspořádávají automaticky, když se třeba přehodíte jednu za druhou, nebo je tam doplníte, nebo uvádíte jako mnohočetné opakované odkazy, tak se vám to automaticky uspořádává i v té sekci reference. Tak, tolik tedy způsob vkládání reference z tištěného periodika. Já poprosím Lindu, jestli by tedy mohla, aby jsme se prostřídali a nemluvil jsem jenom já, jestli by mohla tedy ukázat vložení elektronické reference. Jasně, ukážu, jenom poprosím, jestli bys přestal sdílet. No, přestávám sdílet. Ano, tak teď byste měli vidět už moji obrazovku. Já jsem vlastně použila právě ten zmiňovaný nástroj Citation Hunt a díky němu jsem zjistila, že chybí zdroj v hesle Tomáše Řeháka, což je samozřejmě osobnost knihovníků v České republice velmi známá. Je to ředitel Městské knihovny v Praze. A konkrétně tam vlastně chyběla, nebo chybí údaj, zdroj tedy údaje o tom, že jeho dědečkem byl Bohuslav Řehák, což byl významný prvorepublikový skautský činovník. A já jsem vlastně našla, že v deníku, konkrétně v pražském deníku, vyšel s doktorem Řehákem článek, ve kterém právě zmiňuje, že jeho dědečkem byl Bohuslav Řehák, takže je to tím pádem online zdroj a dá se poměrně jednoduchým způsobem doplnit. Takže také můžeme přejít vlastně na tab editovat a tam potom, když si kliknu na zdroj otazník, tak můžu přidat citaci a protože jde tedy o online zdroj, tak já na rozdíl od Pavla budu teď líná a zkusím, co se stane, když URL zadám přímo do políčka pro automatické vytvoření citace. Tak bude chvíle napětí a je vidět, že vlastně to, co bylo vytvořeno, vypadá velmi pěkně. Je tam dokonce poznámka o tom, že vlastně k získávání těchto dat nebo ke generování těchto dat je používáno Zotero, což většina z vás asi ví, že je tedy citační manažer, který je už vlastně možné používat velmi, velmi dlouho. Je to jeden z těch tradičních nástrojů. Takže tímto způsobem tedy je možné provést přidání, takže mně se ten záznam v celku líbí, takže dávám vložit, dávám, jo, editovat vlastně nechci, říkal jsem, že se mi v celku líbí. Tak, teď přemýšlím, co mi ještě chybí, co mám všechno ještě udělat. Tak. Možná podívat se, jestli tam jsou reference jako dole, což jsou asi, že jo, Lindo? Jo, to si myslím, že tam bude. Ano. Jo, je to vidět, je to vlastně hned ten první záznam. Tak,
Já si musím dát uložit změny, já tady totiž toho mám zveřejnit změny, protože to zrovna tam toto tlačítko jsem měla přikryté, takže dávám tedy zveřejnit. A teď je ten správný čas tedy pro vložení těch hashtagů, takže já už jsem včera jeden vlastně zdroj přidávala, takže mě už se to také našeptalo. Já tam, protože vlastně spolupracuje, Národní knihovna spolupracuje se spolkem Wikimedia Česká republika, tak já si tam dovolím přidat ještě třetí hashtag a to je NKCR. Takže teď už můžu dát přímo skutečně zveřejnit. Ještě doplním, kolegyně se mě ptala, jak je to s citační normou a používáním na Wikipedii, takže tady je vlastně vidět, že je použita ta předchozí norma ČSN ISO 690 a pravděpodobně časem bude k dispozici i ta novější verze, která v českém překladu vyšla vlastně už před asi rokem a půl, pokud se nemýlím, a v loňském roce k tomu vznikl i výklad na portálu citace.com, takže to je jenom pro doplnění, takže přestávám sdílet. Děkuji za doplnění. Já jenom ještě zmíním právě věc, která byla dost patrná v tom samotném článku o Tomáši Řehákovi. Já vám tady ukážu ještě teďka v rychlosti nějakých pár příkladů jakoby těch zobrazení, o kterých jsem mluvil, a těch vlastně podob referencí, které nejsou optimální. Tam bylo vidět, že v článku Tomáš Řehák je několik referencí vložených správně a několik referencí vložených špatně. Jako to, že jsou ty reference vloženy špatně, poznáme většinou podle toho, že tam je třeba jenom ta URL adresa, to znamená, že se nám tam nezobrazují údaje o autorovi, o zdroji, odkud ta informace pochází, to znamená o médiu. Není tam ani název článku, je tam prostě jenom ten samotný odkaz, což není ideální stav a bylo by dobré to vždycky jako opravit nebo si zkontrolovat, jestli nám to tam funguje nebo nefunguje. Vždycky je možné to opravit a samozřejmě budeme rádi, když už v nějakém článku budete, tak když zkusíte opravit i jaksi citace, které tam jsou vloženy špatně někým jiným než vámi. Tak, já jsem tady zmiňoval několik článků, které jsou v seznamu doplnění referencí. Tady vidíte článek o nacistickém architektu Albertu Špérovi, který vlastně vypadá poměrně obsáhle a poměrně kvalitně zpracovaný, nicméně všimnete si, když si jdeme úplně dolů, že je tam sice uvedená literatura, jsou tam související články, jsou tam externí odkazy, ale můžete si všimnout, že tam nejsou uvedeny reference. V tomto případě samozřejmě můžeme jako referenci brát určitě i ty knihy, které tady jsou zmíněny v sekci literatura. Nicméně to nám neříká nic o tom, jestli byly informace z těchto knih použity v tom článku nebo nebyly. Jo, je možné, že byl použit třeba článek na německé a anglické Wikipedii, ale to, že tyto knihy byly použity, vlastně nevíme. A důkazem toho je, že tady nemáme vůbec jakoby ty čísílka, nemáme tady vůbec vložené reference ani jednu z nich. Takže to je třeba možnost, pokud nevíte, váháte, jaký článek doplnit, tak Albert Speer je jedním z nich. Další podobný příklad je divadlo Alfred ve dvoře. Tady vidíte vlastně u obou článku, já teďka přepnu na toho Alfreda, vidíte nahoře samostatnou šablonu, že článek není dostatečně ozdrojován a může obsahovat informace, které je potřeba ověřit. To je přesně ten signál, to je ta šablona, kterou můžete vlastně vidět, když si třeba potom přepnete teda editovat zdroj, tak uvidíte vlastně tu šablonu, tak jak jsem vám o ní říkal, jo, tady ta horní část, to znamená neověřeno, komentář rovná se chybí reference, a podle toho prostě víme. Tady tuto šablonu také můžete vložit do článku, kde ty reference budou chybět třeba a vy o tom víte a chcete na to upozornit. Dělat to samozřejmě nemusíte, ale je to taková jako očistná práce na Wikipedii pro někoho, kdo třeba komu to vadí, že tam ty reference chybí. A v tomto případě zase můžeme použít prostě tu jedinou knihu, která, nebo asi je to kniha, která tady je uvedena v literatuře, ale bylo by dobré použít ještě další zdroje.
Poslední takovou ukázkou, kterou jsem našel, je článek Bivak, to znamená článek o nouzovém přenocování v přírodě nebo přístřešku pro nocování. A tady vidíte, že ten článek je poměrně jako málo obsáhlý, dokonce obsahuje teda fotogalerii s jednou fotografií, ale a má tady sekci reference, bohužel tam je pouze jedna reference, to je první problém. A druhý problém je, že nás odkazuje do etymologického slovníku, to znamená jako na zdroj, který není úplně ideální a není úplně vhodný pro Wikipedii a je pouze jeden. Takže opět je tady šablona, je potřeba doplnit reference neboli věrohodné, odkazy na věrohodné zdroje. Tak, už jsme přešvihli čas, takže teďka já už ukončím sdílení. Poprosím vás, jestli máte jakékoliv dotazy, případně jestli jste měli jakýkoliv jako problém s přihlášením, s registrací na Wikipedii nebo s výběrem tématu, cokoliv, co by vás napadlo, budu rád, když si zapnete i kameru, pokud můžete, abychom se viděli, a případně si rovnou zapněte i mikrofon a můžete se zeptat. A ještě zkontroluji, jestli máme nějaké dotazy v chatu, ale věřím tomu, že to v dotazu jsme vlastně žádný dotaz, v chatu jsme žádný dotaz neměli, ale Lucie tam ještě doplňovala, že výzva primárně cílí na knihovníky, ale že je důležité zmínit, že do výzvy se běžně zapojují i další účastníci, editoři Wikipedie, naši seniorští účastníci kurzů, studenti a další, a zapojit se samozřejmě můžete tedy, pokud i knihovníkem nejste, a že každý, kdo umí zdrojovat, tak může významně vylepšit českou Wikipedii a zachovávat taky její relevanci. Tak to je hezky řečeno. Tak, to je hezké, to bychom měli testat do kamene. Jo. Tak, jsou tady nějaké, prosím, dotazy, přihlaste se klidně nebo rovnou zapněte mikrofon, pokud možno i kameru, a dejte nám vědět. Já bych možná zkusila nejdřív, jestli všichni tedy mají ten účet, protože vlastně asi myslím, že přibližně kolem 8 přihlášených účastníků v době, kdy jste se přihlašovali prostřednictvím formuláře, tak jste ještě ten účet neměli, tak když tak se ozvěte, jestli jste s tím měli nějaký problém, protože samozřejmě Wikipedii můžete editovat i bez přihlášení, ale velkou nevýhodou je, že pak vlastně nemáte jak jednoduše třeba zjistit svoje editace a tak dál, takže ten účet je velmi takový jako šikovný pomocník v tomto. Je to tak. Je někdo, kdo prosím nemá ještě, není registrován na Wikipedii, nemá účet, nebo s tím měl nějaký problém třeba s registrací? Tak, zdá se, že nikoliv. Věřím tomu, že mlčení v tomto případě znamená, že nikdo problém neměl. A co se týká témat, zvolili jste si, vybrali jste si nějaké konkrétní téma, konkrétní článek nebo konkrétní zdroj, nebo potřebujete v tomto někdo doporučit, poradit, vytipovat? Mám nachystané. Máte nachystáno, výborně. Abychom měli nějaký takový konkrétnější vhled, co máte nachystáno, tak paní Vaculíková, jestli nám můžete říct, co třeba chystáte doplnit, jakou referenci a kam? Neměla jsem teda moc času na přípravu, protože jsem na mateřské doma, ale chtěla bych doplnit jednu zvláštské osobností. Našla jsem si Pavla Kotrlu, který je tady jako známý a není ani jedna reference. A my tady vlastně jako z naší knihovně zpracováváme osobnosti, takže mám zdrojů dost k tomuhle. Výborně. Pavel Kotrla, jo? Na to podíváme. Samozřejmě, no, vidím, že tam není ani jedna reference, tak to je určitě důležité a skvělé, když to tam doplníte a přidáte. Ještě jednou prosím všechny účastníky, abyste nezapomněli přidat při tom zhrnutí editace hashtag OneLibOneRef a ideálně i OneLibOneRef CEE neboli CEE. A pokud budete chtít, tak nám klidně napište do chatu, jaký článek doplníte, ale my vlastně potom zpětně přes ten hashtag search vlastně jsme schopni v reálném čase vidět, jako že ty reference byly doplněny, takže ten záznam uvidíme. Ale pokud budete chtít, tak budeme rádi, že napíšete třeba dopředu, jakoby jaký článek jste se rozhodli rozšířit, případně z jakého zdroje. Můžeme mít třeba dotaz tady k tomu Pavlu Kotrlovi. On teda má tady externí odkazy uvedené. Ano. Já bych vycházela právě ze slavnostní bazy osobnosti Valašska.
A ono je o mnohem obsáhlejší než vlastně tady tento pitý článek. A teď mě to láká prostě to tam doplnit nějak, tak jsem nevím, jak teda jako s tímhle postupovat dál. Nebo co mám vybrat vlastně, jako kdyby, kterou část? Ne, No ten článek je prostě kratší na té Wikipedii, než to heslo v té. právě se dívám, jako ono by asi bylo lepší, než odkazovat na ty osobnosti Valašska, jako to nechat skutečně v těch externích odkazech, ale možná by stálo za to jakoby jednu z těch referencí uvést ty články, které jsou tam v těch zdrojích a bibliografii. Jo? To znamená, tady jsou nějaké odkazy na jako literární čtvrtletní texty a tak No, dále. Je to to není tak vlastně jednoduchého jako získat, no, tak ten třeba nemám, jako. To nemáte, pardon, jenom. No, nemám tady ty texty, nemám, ne. No, nejde o to ani, jestli je jako reálně máte, ale vlastně tady jsou uvedeny jako zdroje a bibliografie, jsou tady uvedeny vlastně nějaké články. Jo? Tak to znamená, abyste neodkazovala, jako nezdvojovala ten odkaz na ty osobnosti Valašska, to znamená ten samotný portál, tak můžete si vybrat, protože zjevně jakoby tady tyto texty byly použity jako zdroje, tak zjevně je možné prostě použít je jako zdroje, jo, i když třeba Ale je nemáte. pokud je nemám v ruce, tak to nemůžu vidět jistě přece, takže bych tohle neměla jako vůbec jako Ano, dělat. Nemůžu vidět, která informace je v kterém je tohle to zdroju. přesně Naopak to tak, je to. heslo z těch osobností je velice podrobné a je tam vlastně všechno, ještě víc je tam toho napsáno, takže si myslím, že by jako přímo ta osobnost, jako z té databáze, tam mohla být jako relevantní zdroj. Teda jako takhle bych to viděla já, tak proto se i ptám Jo, vlastně. já bych ho určitě jako nevylučoval jako relevantní zdroj. Problém ovšem nastává, že pokud jako chcete mít dva zdroje, tak v ten moment je to problematické. Jo? To znamená, vy tady máte, tady je nějaká něco, jmenuje se to sekce literatura v tom článku Pavel Kotela a ona to vlastně není úplně literatura. Jo? To je zjevně také nějaký zdroj, který byl využitý, nebo je to nějaká encyklopedie, kdo je kdo. A ještě to, myslím, je špatně tady odzdrojováno. Je tady, kdo byl, kdo je kdo na východní To je Moravě, což je. dobře, to je dobře, to je takovýhle název, to je v Tak se to pořádku. jmenuje, jo? To je zajímavé. No, takže to bych možná jako zvážil, že bych taky použil jako druhý zdroj, jo? Protože pokud odkážete pouze na to heslo databázy, tak máte jeden zdroj a zároveň jako není úplně, jako nebral bych ho úplně jako ten nejrelevantnější, jo? Protože ty jako v tomto případě to vypadá, že zrovna osobnosti Valašska jako ten web je seriózní a je jako ty informace tam jsou relevantní a jsou ověřené, protože zjevně odkazují jakoby k dalším zdrojům, jo, a jsou tam i jako konkrétní stránky, je tam prostě jako přesně ta citace uvedena jako velmi vhodně, tak to si myslím, že jakoby je důvěryhodný zdroj. Nicméně je to zase jenom jeden z těch zdrojů. Jo? Takže doporučil bych klidně teďka, v tuto chvíli můžete klidně uvést tu databázi jako jeden z těch zdrojů a vložit tam tu sekci seznam referencí, která tam není zjevně. Jo? Takže Jo. Tak já to zkusím a když tak se podíváte, jestli to mám dobře, jo? přesně tak. A Podívat potom se bych ale na to. doporučoval třeba zkusit si dohledat, jako některé zdroje tam jsou uvedeny online i v té databázi, tak zkusit je dohledat prostě online. Jo? Tady nějaká TV Beskyd, prostě to znamená asi nějaká reportáž. Tady ten text z webu pavelkotrla.com asi je taky online a tak dále. Takže zkusit dohledat ještě ten druhý zdroj potom buď v tištěných anebo v elektronických zdrojích. Jo? Ale klidně teďka vložte klidně ten jeden odkaz na tu databázi a teda prosím, myslete na ten hashtag a prosím, tedy zkuste tam vložit tu sekci seznam Jdu na referent. to. V občince, když tak zdravím, kdyby se probudilo Dobře. mimino, tak budu třeba Jasně. odcházet dřív. Dobře, Tak tak já děkuji nashledanou. moc. Zatím naschledanou. Tak Pavle, ještě mi přišla jedna otázka od kolegyně Dolečkové. Jak postupovat, když se nevytvoří odkaz na článek online automaticky dobře? Jo. Takže nevím, jestli to bude chtít ukázat, nebo Ne, v podstatě nevím. to je to, co jsi ukazoval Ano. u doplňování té Ano. tištěné knihy, že jo? Takže. Ano. Ono je to, můžeme to klidně ukázat na konkrétním příkladu, to znamená, zdroj není doplněn a zkusím najít, jestli tady nějaký článek má vyloženě jako nevhodně doplněný zdroj. To byl ten bivak, tam to můžeme, na tom to asi můžeme vyzkoušet. Takže já dám bivak, si znovu otevřu a nastílím ho.
na toho najdu, já už ho mám tady. Tak snad vidíme, vidíte všichni článek Bivak. Jak bylo řečeno, tady článek není dostatečně ozdrojován a je nutné ho věřit a tady to heslo není úplně vhodně vloženo. To znamená, já si v ideálním případě ten článek, který tady je, slouží jako reference, otevřu ideálně v novém okně, ať se nemusím potom vracet. Podívám se na to, jestli je to zdroj relevantní. V tomhle případě je to prostě etymologický slovník, který není úplně nejvhodnějším zdrojem. Takže já bych v tomhle případě postupoval tak, že si najdu jiný relevantní zdroj jakoby k bivaku. Můžu to potom jako demonstrovat, takže si ho najdu a já to udělám asi rovnou. Tak najdu si, dám si bivak do vyhledávače, do Google a zkusím si reklamní obchody, což je poměrně náročné, ale zkusíme prostě najít tady top bivaky na stěně, 5 typů Summit Trade, tak skopíruji si článek, který jsem našel, dám editovat a podívám se, nebo mrknu se na tu referenci, vidím, že je tady nevhodně vložená, takže si najdu to čísílko v tom samotném článku. Needitujte prosím nikdy tu referenci v seznamu referencí, jo. To vám nepomůže, to vás hodí do úplně jiného okna, takže editovat referenci vždycky přes čísílko v článku. Kliknu si na to čísílko. Tady vidíte i možnost rovnou převést tu referenci z externího odkazu, protože zjevně tam vlastně někdo vložil jenom ten link a vypadá to jako externí odkaz, takže můžete zkusit tuhle variantu, znamená dáte převést a ono se to automaticky překlopí do reference jakoby vhodnější, to znamená tak, jak má být správně uvedená. A dáte vložit. Tím pádem vidíte, že ta reference se změnila jakoby z toho jenom URL odkazu na správnou formu reference s názvem článku, zdrojem a datem citace. Zároveň se tam doplní i třeba jazyková verze, což je velmi důležité a velmi jako zajímavý prvek, který se vytvoří automaticky. Nicméně pokud se mi ta reference v tomhle případě nelíbí, anebo chci teda jaksi vložit jinou, tak zase dám editovat to čísilko a doplním si veškeré údaje nebo opravím si veškeré údaje, které tam jsou špatně. Jo? Tady tohle je záznam z toho slovníku, takže tady asi není moc co jako opravovat. Jo? Tam pouze, kdyby třeba stává se někdy, že se nenačte třeba autor toho článku, ačkoliv je uveden v tom článku, tak se při tom automatickém vkládání nenačte. Takže v tom případě je potřeba to doplnit manuálně. A jakmile tam tu informaci doplníte, tak vlastně vám tady zmodrá tlačítko použít změny a dáte použít změny a změníte tu referenci. Tak, zahodit úpravy, já teďka nechci upravovat tady ten odkaz. Zároveň ve chvíli, kdy chci vytvořit nový odkaz, tak si můžu tady zkontrolovat, já ho dám třeba tady úplně na závěr. Formou citace, vložím tam odkaz, který jsem si skopíroval na ten web, kde jsou informace o bivacích. A vidím, že tady rovnou se stává přesně ta situace, ta chyba, která může nastat, že vlastně vidíte, že ta citace je vložena naprosto nevhodně. Není tam autor, je tam napsáno SRO, Inspire.cz, ačkoliv vlastně ten článek jako pochází z webu Summit Trade, tak v ten moment já to tam, tu referenci teda vložím a dám editovat a veškeré informace tady opravím. Samozřejmě tady asi bude problém najít autora, protože, a jo, Ondřej Huserka, výborně, tak tam dáme autora Ondřej Huserka. Tak. Název zůstává stejný, vydavatel je Summit Trade, což je pravděpodobně nějaká firma, která napsala tady ten článek nebo ho nechala vytvořit. Chybí nám tady datum vydání, ale já si ho můžu znovu jakoby zkontrolovat na tom webu 25.2.2020.
Takže 2020 02 25. A v ten moment mám opravenou tu referenci a vidíte, že se zobrazuje už správně tam uvedený autor, název článku, zdroj, kdo je vydavatel, to znamená nějaká ta firma, datum vložení a datum zveřejnění toho článku. A pokud už se mi takhle ta reference líbí, vidím, že se mi propsala i do seznamu referencí, tak můžu tu úpravu zveřejnit. A už se mi tam zase vypisuje automaticky oba dva hashtagy, takže na to kliknu, anebo je tam musím teda ručně vyplnit a dám zveřejnit změny. Tak, snad je tady demonstrováno, jakým způsobem postupovat při opravách referencí a ukončím sdílení. Díky moc, Pavle. Možná to ukončení bylo předčasné, protože kolegyně ještě prosí o bližší vysvětlení rozdílu, kdy vkládá citaci do kategorie reference, kdy do kategorie literatura, kdy do kategorie externí zdroje. Mm-hmm. Dobře. Vrátíme se k článku tady o Pavlu. Mohla bych mít takovou technickou k tomuto? Na to jsme se právě ano, určitě. Dobrý den. Dobrý den. V heslu Jan Srnec psycholog je právě takováhle jako nejasnost v tom, že odkazují, mají tam seznam literatury, jako toho, co napsal jako autor, a zároveň k tomu mají seznam celých citací. Mně to teda přijde trošku nesmyslný, já se omlouvám. Já vás poprosím, jak se jmenuje? Jan Srnec, v závorce psycholog, je to heslo. Mhm. Mám. A já jsem se chtěla zeptat právě, jestli, jo, když se podíváte na literaturu, on to teda má, ten článek potřebuje přepsat trochu, publikační činnost, tak v té publikační činnosti je každé to jeho dílo ještě ozdrojované a vytvořená jakoby korektní citace. Není to trochu zbytečný tohleto, nebo je to vlastně v pořádku? Já to teďka nazdílím a dostaneme se k tomu, jo? Děkuju. Mhm, není zač. Tak, Jan Strnec, psycholog. Ten článek je poměrně obsáhlý, netroufám si teďka říkat, jako zdali a jak moc potřebuje přepsat, ale vy říkáte, že ano, takže klidně se do toho pusťte, budeme samozřejmě rádi, vylepšování Wikipedie není nikdy konec. Ale když se podíváme na samostatnou sekci publikační činnost, tak ta je součástí toho textu článku, to znamená, není součástí těch závěrečných sekcí. A tady vidíme, že je tam tedy seznam jeho publikací a jsou tam uvedeny zdroje. Tady tohle je, myslím, jako velmi velké jako nepochopení toho, jak vlastně vytvářet reference. Jo? Je to vlastně zdvojení, které je tam naprosto zbytečné. To znamená, tak jak říkáte, tady stačí, když tedy chceme uvést v článku publikační činnost, tak ji tam uvedeme, ta může být uvedena úplně stejně, jako je tady, prostě odrážkový seznam, a třeba na konci toho uvést zdroj, kde je ta publikační činnost jakoby zmíněna, kde je sepsána. Jo? Tohle je, anebo tam nemusí být uvedena vůbec. Jo? Jakoby ten zdroj, jako odkud čerpáme, tam nemusí být uveden vůbec, pokud jakoby je tam třeba odkazovaný opakovaně nějaký článek, kde je soupis i publikační činnosti toho konkrétního autora, tak v ten moment rozhodně nepotřebujeme zdrojovat každou tu publikaci samostatně, protože vidíte, že vlastně tam je napsáno pouze jako to samé. Jo? Tam je napsán vlastně název té publikace, pouze je tam doplněna ta reference v podobě, jo, té citační normy, ale je to úplně zbytečné. Jo? Tady vidíte, že vlastně... Ano, jestliže budu mít té dispozici vlastně článek, kde je kompletní jeho bibliografie, tak stačí na něj odkázat. A nebo tady možná vypíchnout jenom takový opravdu perličky možná. Určitě, jako třeba publikační činnost výběr, nebo nejdůležitější publikace, nebo něco takového, a potom tam uvést jakože kompletní, ono to tady je napsáno, podrobnější a úplnější Srncovou bibliografii lze najít v archivu Československé psychologie. Ale zaprvé je tam vlastně vložen externí odkaz, což v textu článku na Wikipedii by být nemělo. Jo? Tam v textu článku na Wikipedii by mělo být skutečně pouze, jakoby by měly být pouze ty reference, to znamená ty čísílka, nikoliv odkaz ven. Tohle by se hodilo potom do externích odkazů. Jo? To znamená kompletní bibliografie Jana Srnce do externích odkazů. Tady celou tu větu bych klidně překopíroval jakoby do externích odkazů. A tady bych klidně ty čísílka umazal prostě, jo? Nebo no, práce umazal ty čísílka,
a vlastně nechal pouze ty důležité zdroje. My vlastně, tady je to matoucí v tom, že vlastně tady tento zdroj, to znamená jako k otázce mužské homosexuality, jo, který je tady odkazovaný, číslo 6, vlastně není zdrojem informace o tom konkrétním, o té konkrétní publikaci. To je vlastně zdvojení jakoby toho, co v tom článku říkáme. Děkuji moc. Proto jsem říkala, že to potřebuje přepsat, prostě, že tam některé věci nejsou, se tam dublují informace a ano, tak. Ano. A ty čísílka klidně jako vymažte, skutečně nechte jenom ty názvy těch publikací, anebo jenom výběr názvu těch publikací. A pokud prostě ta bibliografie jeho je jinde v těch externích odkazech, tady je, no, tady je odkaz na časopis Československá psychologie, kde je vlastně komplet jeho bibliografie, tak to tam nechat jenom jako v externích odkazech prostě nebo v tom článku. Jo, jako. Moc krát děkuju. Děkuju vám. Vůbec není zač. Pavle, já taky děkuju. Myslím si, že takhle si vlastně velmi prakticky odpověděl na dotaz kolegyně Dočkalové. Kdyby tam ještě bylo něco nejasného, prosím kolegyně, aby napsala do chatu nebo si zapla mikrofon a může to doplnit. A máme tady ještě prosbu o kontrolu článku Václav Marek, kam kolegyně Šolcová přidala článek, už hledám název. Hned to bude. Václav Marek jako pozorovatel a faktor. Tak ptá se, jestli to je všechno vloženo správně. Jo, vteřinku. Já si tady zavřu všechny ty bivaky. A tak. Tak, Václav Marek. Jo, jako pozorovatel a faktor, tady je vidět, že vlastně to je jediný, nebo jediný, že to je první dobře vložená reference u tohoto článku, ta dvojka by se dala ještě upravit jako způsobem, jakým jsem před chvílí ukazoval, ale je to vloženo naprosto správně, včetně prostě ročníku, čísla, stránkování, takže úplně jako vzorový příklad, jak by to mohlo a mělo vypadat. Perfektní, moc díky a ještě se omlouvám, než to o kolegyni Dočkalovou, ale Dolečkovou, tak špatně jsem si tady přečetla. Malá drobnost, nevšiml jsem si, a to mě nenapadlo, že by to mohlo být problém, vložení toho čísílka, jo, poprosím ještě, jestli by bylo možné u toho Václava Marka tu referenci vložit nikoli vpřed, úplně před ten text, vy to máte vloženo před tím Václav Marek, ale vložit to třeba za tu úvodní větu, to znamená byl český cestovatel, spisovatel a td. A na konci této věty tu referenci vložit. To znamená jenom skopírovat to čísílko, tak jak ho máte dát v režimu editace, skopírovat to čísílko a vložit ho jakoby za tu první větu, nikoli v přední. Jo? Jestli můžu poprosit. A pokud tam zase dáte hashtag jako rozhodnutí editace, tak vlastně budeme mít rovnou dva záznamy v rámci OneLib, OneRef a je to skvělé. A rozhodnutí asi napsat jako oprava reference nebo něco takového. Tak, já bych dal nějakých třeba, já nevím, 10 minutek jako teďka na samostatnou práci, jestli, Lindo, jestli souhlasíš, jestli nejsou žádné další dotazy. Určitě, já myslím, že dotazy teď v... Jo, tak máme dotaz ještě. Pokud cituji knihu v referencích, mám ji citovat i v literatuře k tématu, nebo je to zbytečné? To je doplňující dotaz ještě jo, kolegyně Dolečkové. Složitější otázka, ale pokusím se jednoduše odpovědět. Určitě primární jsou pro nás reference v článcích, to znamená, jako pokud chybí literatura, není to problém, pokud chybí reference, je to problém. Takže ideálně doplnit referenci, ale pokud se dubluje reference a literatura, pokud třeba ta literatura je skutečně jako relevantní v tom smyslu, že je to monografie o tom člověku, nebo že to je prostě, že to skutečně pojednává jako obsáhleji o tom tématu, tak je možné to mít i v referencích, i v literatuře. Nicméně v referencích je dobré tam uvádět třeba jako konkrétní stránku nebo stránky, odkud cituji. To znamená, tam je to přesnější. V literatuře stačí uvést jenom jakoby to dílo s těmi náležitostmi bez konkrétních stránek. Moc díky. Tak teďko už tam žádný dotaz není aktuálně.
A je tam dotaz. Kolegyně Šulcová, to znamená, to je ten Václav Marek, bohužel neví, jak to opravit, jak posunout a jak smazat zdvojení čísla reference. Když si dáte editovat, já to ukážu možná názorně, to bude asi lepší, ať se tím úplně netrápíte. Tak, Václav Marek. Pokud máte článek a máte špatně vloženou tu referenci jako ve špatném místě, chcete ji přesunout, může se stát samozřejmě, že ji chcete i třeba jako vložit jinam, aniž by to bylo špatně vloženo, ale prostě jenom si uvědomíte, že třeba má být na jiném místě, tak si v režimu editovat jednoduše skopírujete to čísílko, to znamená prostě kliknete si na to číslo, dáte označit tak, aby bylo označeno modře, ono se vám takhle vlastně zobrazí ta samotná reference a buď teda myší dáte kopírovat, jo, anebo já používám Ctrl-C, a vlastně tady odsud to smažu, jo, tu jedničku teda takhle smažu a dám Ctrl-V sem. Nenechte se zmást, ona se tam objevila dvojka, protože ta jednička už je vlastně uvedená tady, to znamená, ono se to automaticky přečísluje a v těch referencích se to potom automaticky jako přehodí, to pořadí, jo, takže tohle vůbec není problém. Nicméně tady vidíme, že už teda ta reference je vložena jako za tu větu, to znamená tam, kde by měla být, jako vždycky vkládáme za to místo, které je citováno, nebo tu informaci, která je citována, tak to vkládáme vždycky až za to, tu referenci, ideálně na konec věty nebo na konec odstavce. A pokud jsme spokojení, tak vlastně tímto způsobem zase dáme zveřejnit. Já tam zase dám reference a tím pádem prostě to tam bude mít zaznamenáno dvakrát. A teď už je to takhle v pořádku. Jo? Takže jednoduchým způsobem prostě označím čísílko, dám kopírovat, dám vložit tam, kde ho chci vložit a uložím změny. Tak myslím, že teď už je to dokonale jasné. Bylo to tak jednoduché, jak možná si to kolegyně ani nedovedla představit. Tak teď opravdu žádný... No, máme dotaz. Já vždycky řeknu, že nemáme žádný dotaz a už ho máme. Lindo, já to budu v klidu jako procházet. Já si teďka ten chat čtu a pokud někdo napíše, že, jako to že to chce zkontrolovat, tak já se na to rovnou podívám, protože já to v rámci toho hashtag search jako vidím v reálném čase vlastně, jak tam přibývají ty editace. Jasně. Teď je to právě teda heslo klopoty dolní žleb. Mm-hmm. Tak nechejme prostě teďka všechny pracovat. Kdybyste chtěli jako zkontrolovat tu referenci, tak jenom napište do chatu, já se na to podívám. Necháme ostatní v klidu třeba 5 minutek, 7 minutek pracovat. A kdyby někdo měl s čímkoliv problém, tak napište do chatu, prosím, nebo se přihlašte a klidně mluvte do mikrofonu. Jo? Tak já myslím, že bychom mohli pomalinku zjistit, jak je kdo z našich účastníků na tom. Díval jsem se na aktuální úpravy editace a všiml jsem si, že s článkem o Ostravě bude ještě hromada práce, protože těch neozdrojovaných informací je velká spousta. Ale děkuju uživateli jménem Scott, nevím přesně, kdo se za tímto jménem skrývá, tak děkuju za úpravy a doplnění. Tak je někdo, kdo by měl problém s přidáním reference nebo s jeho podobou? Klidně napište nebo napište do chatu případně, o jaký článek se jedná, my se na to podíváme. No, mě teďka vypadla na chvíličku počítač, tak nevím, jestli jste třeba nereagoval na toho mého kotrlu, tak jenom se omlouvám, nebyla jsem tady. Na kotrlu už jsme nereagovali, ale můžeme se na něj podívat. No, tak vy jste to doplnila do literatury, tak jenom ještě asi poprosím, jestli byste třeba opravila. Jo, buď teda... Já jsem to tam dala vygenerovat automaticky, ono ta literatura už tam byla a ono se mi to automaticky vložilo tam. Tak jestli vás můžu jenom poprosit, to je spíš otázka jako uspořádání těch nadpisů. Ideální je, když ta závěrečná sekce se jmenuje odkazy. Jo, to znamená, jestli můžu poprosit přepsat ten nadpis místo literatura odkazy.
a pod to dát nový nadpis, jaksi podnadpis číslo 1 reference, jenom enterem, jo, že vlastně odentrujete na další řádek a tím pádem se nám tam ten seznam referencí pošoupne, posune dolů. A externí odkazy pak můžeme dát taky jako podnadpis, ale to už jsou takové jako drobnosti, to asi nemusíte úplně řešit. Nicméně jenom jo, přepsat mám to hotové. Literaturu na odkazy a vytvořit řádek pod tím A jak byste zhrnul tady tuhle editaci? Pardon? Jak byste popsal tady tuhle editaci? Oprava nadpisů. Oprava nadpisů, dobře. No, něco takového. No. A je to malá editace, že? A klidně tam můžete dát one one ref jako znovu, no. A jo, a to už není z referencí, nic společného. No tak vkládáte tam nadpis reference, takže já myslím, že jo. Tak jo. Tak, oprava externích nadpisů. Státní okresní archiv. Tak. Teď jsem se rovnou dostal do režimu editace. Externí odkazy sice aktuálně jako neřešíme, ale ten způsob, jakým to udělat, je jednoduchý, takže asi můžeme klidně si to ukázat. Se dám nazdílet. A tak, tady vidíme, že jsou dole v sekci reference, máme pouze jednu referenci, takže nevím, jestli paní kolegyně nějak jako pracuje na tom a doplňuje další, nebo tohle je ta, kterou tam vložila, to se můžeme podívat, ale pokud chceme teda upravit ty externí odkazy, tak je potřeba si vzít, skopírovat si ten samotný URL odkaz, to znamená ten modrý odkaz, kopírovat adresu odkazu, ten odkaz z toho článku takhle jakoby smažem a označíme si, a tady je potřeba si napsat jakoby celý ten název státního, oficiální název, oficiální stránky státního okresního archivu Praha venkov. Okresního archivu Praha venkov. A označím si vlastně celý ten text, který jsme tam teďka doplnili, napsali a dám buď ležatou osmičku nahoře, nebo klávesovou zkratkou prostě dám vložit ten odkaz externí, vložím tam ten skopírovaný web, který jsme si teďka skopírovali a jakmile dám hotovo, tak vlastně se nám to vytvoří tak, jak by ten externí odkaz ideálně měl vypadat. Jo? Takže tímto způsobem by bylo fajn když tak vložit ty ostatní. A co se týká toho tady té části obrázky zvuky na Wikimedia Commons, tak to je možné vložit jednoduše přes šablonu. Já vám to ukážu. Teďka smažu tady tu část a úplně nahoru dám odkaz, takový ten klasický odkaz na Commons, tím, že dám vložit šablonu a tam napíšeme jednoduchou zkratku Commons Cut, neboli kategorie na Commons, to už je jakoby předdefinovaná šablona. Tady napíšeme název kategorie státní oblastní nebo okresní, oblastní, okresní archiv Praha venkov. Totéž dám do textu odkazu, to znamená text, který se nám bude zobrazovat a v ten moment tam vlastně máme vytvořenou kategorii na Commons, to znamená, pokud jsou obrázky s tímto názvem na Commons, tak to se k ním snad dostaneme. Odentrujeme ten druhý odkaz externí a já to dám teďka uložit, nebudu dělat úplně všechny. A tady napíšu odkazy, malá editace a dám uložit. Tak. Snad je to vše. Pokud byste měli ještě jakékoliv dotazy, tak určitě nám dejte vědět a možná i třeba rovnou už můžeme směřovat k nějakému jako závěru, kdybyste nám řekli, jak moc to pro vás bylo přínosné, nebo když nám to potom vyplníte do formuláře zpětné vazby, tak i to je dostačující, samozřejmě nemusíte to zdvojovat.
ale budeme rádi, když nám dáte vědět, jak moc to pro vás bylo přínosné, nebo co by vás třeba ještě zajímalo, pokud jsme se k tomu nevyjádřili a nedostali. Pavle, já moc děkuju. Myslím si, že dnešní online workshop se velmi povedl. Měli jsme i aktivní účastníky, což je u workshopu vždycky skvělý. Tak nevím, jestli ještě dáme prostor teda pro nějaký poslední dotaz, nebo už jsme se všichni vyčerpali. Teďko už nám tam v chatu nic nepřibývalo. Takže myslím si, že asi se můžeme, už se ostatně i nachýlil čas, tak se můžeme asi pro dnešek rozloučit. Všem moc děkuji za účast a Pavlovi samozřejmě a Lucce za skvělé vedení dnešního workshopu a doufám, že se zase uvidíme na nějaké další akci, například na hned příští týden na tom našem webináři Obrázky z internetu a autorské právo. Já Takže jenom moc doplnit, děkuju, ano. můžu jenom doplnit, já budu ještě průběžně, protože jsem se díval, doplnili jsme nějakých jako 12 referencí, nebo udělali 12 článků, doplnili, což je strašně fajn. Pokud to někdo nestihl, tak vůbec se nad tím netrapte, já budu ještě průběžně během dneška sledovat, jakoby kdo případně jako bude doplňovat později, nebo jakoby tu referenci uloží později, tak já to budu sledovat průběžně a případně jako to opravím, nebo pokud by tam něco bylo jako problematické, tak se na to mrknu. A jak tady už Lucie dává do chatu, tak kdyby někdo měl ještě jakékoliv dotazy nebo chtěl s tím pomoct, poradit, něco se mu nepovedlo, tak každé pondělí od 6 hodin i dnes na Wiki poradně bez přihlášení, bez registrace. Prostě jenom kliknete a přihlásíte se, připojíte se a můžeme to probrat. Tolik za mě a děkuji. Bezvadný. Takže moc díky a mějte se všichni krásně. Mějte se, loučíme se.